Nazdar lidi, starec, sranec, je tu český vidlak a vítejte u tohohle dnešního let's play na GTA San Andreas. Pokud vás nebylo 18, tak okamžitě vypadněte, protože tady budou padat hlavy. Vypadněte, pokud vám nebylo 18, nemáte tady co dělat. Vypadněte, tak. Tohle je GTA San Andreas, tady budou vraždy, sprostá mluva a střílení a mordování lidí a tak, takže tak. Dobrý, takže jdeme dělat další misi u Cezara. Puntičkářské rány. To je morálka. Všichni chrápou, pohoda, nikdo nic, nikde. Hele, chlape, kde jsi byl? Sledoval jsem nějaký auto. Ale ta kurva řídí jako ďábel. Následoval jsem ji hodiny, ale k ničemu. Víš, že zbouraný auto není pro nás. Přísám, že si se mnou hraje. Kámo, uklidni se, jestli si s tebou hraje, tak se to může zvrtnout. Musíme ji najít a zastavit. Víš, ale my nemůžeme zainvolvovat policajty. No, že banger. Hele, víš co? Mám nápad. Jo, CJ dostal nápad. Get into the car. Jo, pro nějaký stingery. Burst of the target car using stingers. A teď co je to stingers? Mám 3 stingery dostupné a nevím, co to je vůbec. LMB, dropneme stingera. Já nevím, co je to, nějaká bomba, ne? Nějaký žihadlo. Jdeme na dálnici, to bude daleko. No, už je to v naší blízkosti skoro. Uhni, idiote. Je, jako paráda. To je, máme jet určitě před to auto a policajti tam jsou, dívej. Ty vole. Co na to řeknu? Řekli policajti, že jste je takhle předjel, pane. Dívej, takhle předjedeš. Ou, hezký. Tak to jsou tyhle ty. Dívej, baba, jak zdrhá. Moc daleko nezdrhneš. Haha. Tak. Moment. Jsme zapomněli, že to tělo musíme vybrat peníze. Spadni. Nemá prachy, to je blbá. Paní, vy jste se vybourala, vy jste úplně blbá. Je, hlava vám uletěla. Dobře, někdo nám volá. Zrovna, že? Ej, kámo, jak to jde s tou šílenou kurvou? Zabil jsem ji. Jen musíme opravit pneumatiky. Jasně, opatrně s tím. Je to nebezpečné. Jasně, později, kámo. Kámo, tohle je nechutné. Oh, shit, mám to všechno po mých oblečení. Get back. Ty vole, on má propich. Co děláš, ty vole? Co si to dovoluješ, ty dětku? Co si to dovoluješ? Mám ti ustřelím ti palici? Vodotrysk tady frčí. A ještě díky za prachy, super. Tak jdeme zpátky do města. V garáži. Ty vole, já jsem to auto tam nechal. To nevadí? Doufám, že jedem dobře. Jo, tady je kruháč. Ne kruháč, ale na mapě... Ty vole, tak to ne. A je, to se mu nelíbí. Kámo, mu se to nelíbí, on nás pronásleduje, ten týpek. Je naštvaný, zlobí se. Radši pojedem do protivky, tam nás nebude pronásledovat. Juhu. To auto se může převrhnout lehce, neměl bych to tady si zahrávat. Ty vole, to je idiot. Narovnej to okamžitě. Ty vole, tak to bylo na mále. Já zase dělám kraviny, no a pak se není čemu divit. Málem jsme to zase neudělali, kvůli mé blbosti.
Tak, to je oleje, co? San Francisco. Vank Cars, assets acquired, výborně. Tadle majetek teď generuje peníze, $8,000, musím to pravidelně vybírat. A my jsme to zvládli, dámy a pánové, kluci a holky, máme další misi splněno. A víte, co to teď ale znamená? Teď to znamená, že se bude dít velká věc. Už tady nemáme žádnou další misi, pokud nám nikdo teďka nezavolá čistě náhodou. To je všechno. A teďka musíme na ten otazník. A teďka to znamená, víte co? Pane, víte, co to znamená? Že pojedeme pryč? Pojedeme pryč? Pane, pojedeme pryč? Ještě si to vyřídíme tady s tím policajtem. Ty vole, pěkně mu ulítla palice. Ty hajzle jeden. Opice, pozor. Ty vole, pojď. Rozstřel mu palici. Naberem si brokovnici ze všech 3 aut. 4 aut. Tak to je mrtvej. To je druhý auto. Tady bude třetí. Kam zdráš, ty srabe? Nestřílej po mně. Takový pár na motorce, ty vole, blázni. Chcou zabít, ty idiote, vole. Co to je za magora, ženská blbá? Si jdu pro brokovnici, pozor. Ty vole, teď budou mít, ten týpek bude mít brokárnu. O, to nedošlo. Ne, prosím, nestřílejte, pane. Kurva, já jsem to nestihl, do prdele. Já teď nevím, jestli jsme to udělali, asi. Jo, uložili jsme to. Doufám. Jo, dobrý. No nic, takže teďka nastává věc, že jedeme do dalšího města. Ano, přesně to jsem chtěl říct. Vezmeme si nějaký auto, co nepotřebujeme, protože to bude pěkně daleko. Dámy a pánové, pojedeme do Ameriky, pojedeme. Vezmeme si tu blbou motorku. Ne, vezmeme si to červený auto. Co děláš jako? Co děláte? To je moje garáž. Co máte za problém? Co jako chceš? Jo, snažil jsem se být milý, ale usekám vám palice všem. Jo, a všichni jsou bez hlavy. Tak, a teď si konečně vyberu to auto. Co ta ženská tady dělá? To je moje garáž, běžte pryč. Paní, pane, běžte pryč, vypadněte. Běžte pryč. To je moje garáž, tady mám mrtvoly. Berem tohle auto a nazdar, pálíme, pádíme pryč. Dámy a pánové, to je velmi dojemná chvíle, protože vám něco ukážu, podívejte. Velmi dojemná chvíle, hop. Podívejte se na to. Tak představte si, odemkla se nám další mapa. Las Vegas, podívejte se. Pojedeme do San Francisca, pojedeme za chvíli přes Golden Gate Bridge, teda doufám. My tam nejedeme přes Golden Gate Bridge. Nejedeme, no ten je tady, tak nevadí. Tak jedeme přes jiný most, jdeme do dalšího města. Policajti vypatlaní, jsou úplně nemožní. Podívejte se na to, podívejte se na to. A my jsme v Las Vegas, dámy a pánové, jako celky, to je neuvěřitelné. Přijeli jsme do nové krajiny, ty vole, musíš tady rozbít to auto. A jsme na, v krajině Las Vegas, jupí, ty vole, to je masakr, co? To je stuntování. A jsme na nějaký farmě a tady jsme přijeli a se bude dít, to uvidíme. Zaparkujem to, volám, poje to, to je hovado. Monsters. To jsou ti dělníci, ne? S kterým... Karle, drahoučku, vítej. Nějaký uvítání, co víš o mé rodině? No, nejprve musíme vědět, z čeho jsi vyrobený. Jak to myslíš, že myslíš, že jsou z pudinku? Ne. Hele, tady je truck. V garáži. Tady je deal. Tohle je všechno o rychlosti a ovládání. Máš tam GPSku. Musím prostě dojet. Musíš prostě dojet.
Prej, co je GPSka? A kurva, kdo seš? Zotřetí. Hele, musíš vědět jenom základy. A ještě něco. Tadle baby má 4x4. Jo, a musíme prostě dojet do nějakého místa podle GPSky a nepoškodit to a vrátit se tam. Jo, takže prostě jdeme do Monster Trucku. Get to the first checkpoint, no, máme prostě jak podle GPSky tady. Jo, je to 4x4, krásně to prdí, prdící auto. Ty vole, dobrý. Se líbí ten zvuk, to úplně tak čvachtavý, to je když má někdo průjem, že? Normálně, to je... No to je jedno, tak. Jedem pěkně, jako s medem. Paráda, zatím nám to jede. Hele, dům si můžeme koupit. No a musíme to stihnout za nějaký časový úsek tady. Je, tady si to pamatuju, tady jsem dlouho nebyl. Vědám to nahoru, to asi ne. A to nezvládne. Ale jo, zvládne, dívej, šikovný. Ty vole, dobrý, že? Taký auto mít, to je radost. Jupi, tak jo. To je ta slavná přehrada, u které se všichni fotí, jo, vždycky. Za Las Vegas, tady máme most dřevěný, podívejte se, jsme v Arizona, možná už bych řekl, že to je aj. Zatáčka. Tady máš nahoru. Zatím to jede pěkně, myslím, pohoda. Jo, tady se něco stane, to uvidíte, co se tady stane. Zabijem tady jednoho Poláka, uvidíte jaký, jo. Si to pamatuju. Jo, ty jo, jedeme, jedeme. Jo, to je šutr. Co je nepříjemný tady v těch skalách vidět. Já bych řekl, že už jedem domů. Že už se ta trasa otočila, že už povalíme dom. Uhni. Ty vole, dobře ho odhodil. Bouchne. On hoří. Ty jo, dívej na to. Mrtvej normálně. Mrtvej borec, odletěl. Konec. Můžeme takhle někoho odhodit ještě. To je docela sranda. To se mi docela líbí. To je Indián. Wow, dívej, co to dělá. Zase to převrátilo auto. A teď to hoří. A teď to bouchne. A teď to auto bude hořet taky a bouchne a ten kamion taky. Hustý, on vyskočil ten řidič z toho kamionu. To je masakr. Indiánka s Indiánem. Dívejte, co budou dělat. Nic. Už jsou v pohodě. To vypadalo, že to je dobrý, jak jsou spolu, že? Zrovna Indiánka a Indián. Takový romantický párek z filmu. Dobrý, no, tak mi jedem pryč. Jejda, jsem nechtěl, pane, omlouvám se. Každopádně pokračujem dál. Trošku... Jo, do 6 minut to máme stihnout. Já teď dělám pičoviny jako vždycky. A pak to nestihnu. Jo, no. Kolik říkali? 6.30 nebo 4.30? Ani mi pak řeknu, jestli to zvládnu, nebo jestli jsem to zvládl, nebo ne, že? Ty vole, to klouže jak svině, jak začalo pršet. Jedno. To jsou zatáčky, panečku. Vypadám rovně. To rozjeď, pěkně. No, paráda, dobrý, ne? Tyjo, The Crew jsem hrozně dlouho nehrál, už jsme si taky mohli dát Let's Play, někdo mě dokonce prosil, jestli bych nehrál Let's Play The Crew, což bych jako mohl, no. To je 29. Já nevím, kolik mi toho zbývá. Ty brdo, tak to je nebezpečný tady teďka. Wow.
To je na převrácení normálně. No, 31 z 35, už se blížíme. No, 4.30 jsme už teda jako to, no. Jsme nestihli, protože jsem se zakoukal na Indiána a Indiánku. Ojoj. O ty vole. O ty vole. Jsme tady. 5 minut pozdě, že? Špatný. Neprospěl, ne? Jsem třetí. Let's see how you... Not bad at all. Není to špatný. The boss se vám ozve prostě, nějaký boss. Takže jsme to splnili, jdem si to uložit. No a to je pro dnešek teda všechno. Já vám děkuju, že jste koukali na tenhle let's play. Nezapomeňte dát like, odběr pro víc videí a uvidíme se zase příště. Teď nám někdo zavolá. Ne? Nebude nikdo volat? Haló? Už, volají. Vždycky nám volají. Co kurva seš? Synu, běžte zpátky na ranč a vysvětlím vám všechno. Nemůžeš mi to říct všechno? A si doufám, že ne. Hádám, že ne. No, takže máme jít sem, ale to se dozvíme v dalším díle. Takže pro dnešek je to všechno, mějte se hezky, já se s váma loučím. Český Vidlák vás zdraví, ahoj, ahoj.